Jít si brzy ráno zaběhat byl bezva nápad, sprint. Budeme to dělat denně. Dobré ráno, Daneso, ahoj, sprint. Dneska jste si teda přivstali. Není nic lepšího než běh za svítání. Neviděli jste náhodou už Felicity a Flick? Jo, jasně, jsou dole v kavárně na snídani. Řekla jsem jim, že se protáhneme a přijdeme. Přidáš se k nám? Jasně. Páni, to byla štreka. Bydlet hned u kavárny je dost to... Jak se to... Trendy? Jo, tak přesně tohle napadlo i mně. Je, tady jsou. Holky a mazlíčci, seznamte se se sousedkou Palmer. Palmer Špicová a Pomy. Taky znají Pritu Andulkovou. Ahoj. Prita nám toho o vás už tolik říkala. Jsme nadšené, že máme nové sousedky. Ano, to my také. No teda jste tak moc šik. Vlastně je šik, že jste kousek od nás. Tak to je moc milé slyšet. Právě jsme totiž dostali extra deluxe péči v salonu naší Peris Pudlové. To je ten nejmódnější. Obvykle nejsem tak marnotratná, ale s tou přípravou oslavy jsme si to s Pomy zasloužili. Jsme tady sice nové, ale také se na tu oslavu moc těšíme. Mohli bychom vám nějak pomoct? No aby ne. Chystám koncertně taneční akci na střeše nad mým bytem. A je toho ještě potřeba tolik udělat. Postavit pódium, udělat výzdobu. Jú, něco postavit? To zní jako práce pro mě. My s Danesou uděláme výzdobu. Máme umělecké sklony. Oh, děkuji. Flick s Pomy se rychle zkamarádili, co? Pozor, Pomy, na ten stolek. Můj chundeláčku! Není ti nic? Nespálilo tě kapučíno? Není to tak zlé. Jen si trochu flekatější než obvykle. Pomy, než se podíváš, nezapomeň, že v salonu dokáží napravit úplně cokoliv. To bude dobré, Pomy. Pomy, stůj! Vrať se! Pomy se ve městě sama nevyzná. Určitě se ztratí. Taky ji musíme dohonit. Svačinka počká, Flick. Noví přátelé potřebují pomoc. Na to, jak krátké nohy to štěně má, je vážně rychlé. Někdo Pomy? My ne. Je rychlá a malá. Je snadné ztratit její stopu. Hele, tamhle by mohla být. Pojďme se podívat. Co? Do toho! Ty to zvládneš, Tarlo. Máš rovnováhu jako kočka. Do toho! Přejdi, lano! To je ono. Pokračuj dál. Povedlo se, jo! Viděli jste, co všechno se jí povedlo? Jo, to bylo skvělé! Tak na 17. pokus máme povedenou akci. Výborně, týme! Netušila jsem, že jsme pozvali i publikum. Tarlo, Hadli, utekla mi Pomy. Neviděli jste ji? Ne, bohužel. Soustředili jsme se celé ráno na tohle. Stejně, díky. Jo, to jsou moje nové sousedky. Takže vy budete Felicity, Flick, Bree, Sprint, Danisa a Twist. Aha. Páni, jo. Když Prita mluví, tak se to dostane opravdu daleko. Je to její jiskra. Moje je akce. Jsem Tarla Mourková, kaskadérka a organizátorka akcí. Můj mazlíček je Kadler. Já jsem Hadli Husky, producentka. A tamhle to je Sledr. Rádi vás poznáváme. Přechod provazu máme hotový, tak teď pomůžeme hledat Pomy. Sledr už chytila stopu. Ah.
promiňte nepořádek, Becker. Ale to nic. Tak to byla fakt síla. Pomy je vážně démon. Z toho by bylo dost dobré video. Teda až ji chytíte, samozřejmě. Jestli ji někdy chytíme. Chuděnečka moje. Pár skvrn od kapučína nevypadá jako problém, ale ona svou srst přímo zbožňuje. Teď je někde osamělá a smutná. Chtěla bych ji obejmout. Ne tak rychle, Kat. Vždyť minule si hodil pedy až na strom. Pomy, jsi to vážně ty? Moc dlouho ti ta pěkně vyčištěná srst nevydržela, viď? Zrovna jste byli v salonu. Ale chápu, že jsi smutná. No jistě. Musela to být nehoda, viď? No víš, obvykle zdarma úpravy ve svém salonu nedělám, ale pro přátelé udělám výjimku. Postaráme se o tebe. Pedy, Kat, máme tady ještě jednu prácičku. Tentokrát od nás dostaneš kouzelnou péči, která zahrnuje také speciální masáž. Kouzelné ruce do toho. Musela se ztratit. Snad jí někdo pomůže. Nerada si říká o pomoc. Je dost tvrdohlava, ale... Nezávislost je jedna z věcí, co na ní mám ráda. Počkat, slyšíte? To je píseň města. Někdo sdílí svoje jiskru. Možná, že viděli Pomy. Jdeme se podívat, kdo to je. Salon Pery Spudlové? No jistě! Úplně čistá. Jsem ráda, že jsi v pořádku. Ale když vidím, že ti nic není, tak se na tebe i zlobím. Vím, že ti vadí zašpiněný kožíšek, ale nemůžeš takhle utíkat. Moc jsem se bála. Kdybys neutekla, vzala bych tě sem hned. To jsi snad nevěděla. Pokud slíbíš, že už to nikdy neuděláš, tak ti odpustím. Taky milujete šťastné konce? Teres, moc ti děkuji, že jsi Pomy zachránila, když měla krizi. Není zač. Já děkuji za tobě, že jsi mi sem přivedla nové zákazníky. Tak máme se ti představit, nebo už nás Brita dávno předběhla? Slyšela jsem o dobrodružství na Královském ostrově. Je mi ctí vás poznat. Díky. Páni, jako bychom byli slavné. To jste. A já jsem Pery Spudlová, stylistka a kosmetička. Moji mazlíčci jsou Pedy a Kat. Takže vítejte tedy v prvním pětihvězdičkovém salonu ve městě. Páni, je to tu vážně úžasné. Kamarádka Pater Pávová by byla nadšená. Nechci být blezlá, ale než jsme dorazili, tak se jiskřila. Pořád se snažíme přijít na to, co jsou naše jiskry. Na jiskru totiž nejde přijít. Jednou se objeví přímo ze srdce. Moje jiskra se objeví, když potěším klienty nějakým novým úžasným stylem. A taky vy VIP chcete prvotřídní péči? Patří k ní i kobly zdarma. Chce to jiskry?